Nazdar, psychopati! A zjistil jsem, že největší psychopatka, řekl bych, na této planetě, sedí vedle mě, lidi, a to není Joik. Protože možná jste viděli to video, kdy jsme před chvílí šli do stanového městečka a byli jsme takzvaně ve spodním prádle. Ale myslím si, že to byla prdelos a docela obveselení. Nás teďkon... už ani umím mluvit. Nás teď napadlo, že se ještě stavíme za Majstrosem. No. Podíváme se po ten most, protože ty to viděla do sáku, že tam jsou postýlky, jak pro medvídky. No hele, ale tam asi nepůjdeme ve spodní prádle, na tom paloučku by to asi nebylo vhodný, no, tam jsou ne. I paneláky. To si myslím, že by třeba na nás i zavolali městskou policii, že tam nějaký veřejný pohoršení, protože před chvíli tady jel nějaký pán. Ty jsi říkala, že se docela zahlížel. No, a teda nevím, jestli byl vidět ve videosáku. Ale nevím proč. Je krásně. Proč vlastně lidi nemůžou chodit u Labe ve spodní prádle? Já nevidím žádný zákaz. Já taky ne, no. Dobrý, takže za chvilku uvidíte klasicky. Los. Takže lidi, jsme na místě. Jinak teda začalo, řekl bych, poměrně solidně pršet. Ale mohlo to být normálně i vtipnější, kdyby jsme tam šli v dešti. No to jo, no. Co? Ale bylo to o 10 minut možná, ani ne, možná o 5. Dobrý, takže jdeme se podívat pod most, kdo tady bude a nebude. Protože tady v tom počasí předpokládám, že na poloučku být, no i když oni, nevím. Ale jsi deštník, nebo to přeběhneme? Co? A nebo hele, tak vytáhni, tam je zádu okýnko. Tam je, ono to jako prší dost lidi, sledujte. Takže by teoreticky mohli být i pod mostem, ale říkám, strhlo se to tak před 10 minutama. Hele, tam je takový ten deštník černej, zádu, úplně na tom okýnku, na tom malým, když tak ho vem. Lidi, to je chcanda normálně. Víš, že, tam je jakoby zádu na tom okýnku, černej. Já jsem tě nechal moknout, to jsem teda gentleman. Vemeš ho? No. Tam na tom okýnku, jak jsou ty klobouky. Tak. Tak co lidi, bude tam někdo, nebo tam nebude nikdo? Jinak naposled teda dědeček Hříbeček byl vyhozený. Pojď ke mně tady. Porostou huby. Dědeček Hříbeček, napadlo mě, že porostou huby. Když tak ho roztáhni. Budeš si dělat takzvanýho slunečníkáře. Tak. A budeš to, jo, výborně. Takže jdeme. Říkám, poslední, co se tady událo, tak majster vyhodil dědečka Hříbečka. Kdy on si to vlastně tady okupuje. Okupuje, to je hrozný slovo. Zkusme to říct, okupuje. Okupuje. Co to je zase za slova? Já to nevím, že. Takhle, pojď pomalu, já rychle poběžím. Nesklouzni se. Já, bohužel. Bohužel nikdo není doma. A opět to tady je nějaký předělaný. Hele, pojď se podívat. Tady ta postel, která byla původně dědečka Hříbečka, byla na tady té straně. Jo, takže říkám, hele, zase tady dělo, nevím, co se nebo nedělo. Majsneros, usláno, chápeš to? Jo. Psychožena, usláno. Jo. Jo. Jinak tady má i pantofle. Nějaký pantoflíčky. No. Hele, a pod polštářem, on tady má koberec, to neměl bych se zout. Hele, pod polštářem, majster má snad pyžamo, nekecej, majster má pod polštářem pyžamo. Počkej, a psychožena má taky pyžamo? Nebo noční košily? Hele, má tady ručník. No, ale... No, jasně, tady nemá psychožena si pere, všechno. Tak, hele, co bys tomu chtěla říct tady? Jestli jim to teda vydrží, kdy Majsneros údajně chce jít opět do bytu, do Vodanče všude říká, takže proto prej seká... Já už jsem se smál asi ve 4 videí, protože jsem ještě nevydal. Proto seká letinu. Dobrý, takže my půjdeme se podívat palouček. No kam jinam lidi. Pokud je tam nenajdeme, tak bohužel. Dobrý, ale že se nesklouzni. Jo, dobrý. Jdeme. Že Majsneros neuvěřitelným způsobem jde do sebe. Ale to je ok, jo. Viď? To by možná Libor až koukal, ty, jak to má uklízené. No to jo. Když Libor to má tam taky uklízený, tak počkej, jdeme. Počkej, já to vezmu.
Tak zase, abych dělal trošku gentlemana, pojď, takhle jsi nezmokneš. Nebo se nás můžeme klasicky sliknout. Do spodního prádla, hele, a co? Teď by to docela bylo nejenom vtipný, ale prostě mělo by to i opodstatnění, aby jsme nebyli mokrý. Tak počkej, podeš to. Ale lidi, takže já dám stopping a tak uvidíte palouček. Takže lidi, jsme kousíček opověstného paloučku. Vezmeme teda dešník. Tak ty si rychle to obejdeš. Jo. Na druhé straně. Roztáhni ho. A připrosím tě tady k mým dvířkám. Ne, že bych tě chtěl nějak zneužívat. Ať mě nenamokne, tam je dole. No. Ať mě nenamokne čočka. Klasicky. Tak, jdeme. Jdeme. Ale jinak ještě můžu něco říct. Počkej, já to vezmu. K tomu Bruslosovi. Bruslos. Do bytu. Pojď, ať nezmokneš. To je dobrý. Ty jsi teda asi něco viděla. Jo. To videosák. Ale co si o tom myslíš? Taky asi joke, viď? Jo, jasně. Ale říkám, já když jsem ho tam viděl, tak mě to okamžitě skočilo do hlavy. Ale pak jsem si uvědomil, že ten člověk byl xkrát v práci. Nevydržel tam, nebo dokonce, když měl i práci, tu brigádu měl sbírat potom majá lesu. Tak tam měl sbírat a bohužel nevstal. Já pak jsem tam se stavoval a říkám, tak můžeš jít teď, každá hodina je 70 korun. Bohužel, a říkám, má to mě to kolik asi? 2 minuty chůze? No 3, Bruslos 3. Tak, je tady někdo? Ne. Není? Ne. Nekecej, tady normálně jdu prázdno. To je neuvěřitelný. Tam vzadu? Jo! Jo, zdar! Už se našel Meissner. Meissner se už našel, lidi. Já nevím, že se ani ztratil, ty vole. Nevíš? Ne. Co? Není, není tam. Není. Není. Chodí na cíl, nechodí chlasa na cíl. Já jsem vzal nějaký vajnos a teď co s tím vajnosem? No, ode mě. A dojde si pro něj? Jo. Já tady mám auto. Já čus, mám tam dva vajnosy, chceš jeden vajnos? Tak tam dojde. Hele, a co tady je Dědeček Zíbeček? Jo, můžeš. Dědeček Zíbeček, jedno s váma? Teď někde lítá. A jedno s váma, není? A on chodí kam na cílnu? Jo, k tím Vietnamcům asi, tam. No, tomu, krámu tam. Dobrý, takhle my jdeme na chvilku. Janu znáte? Oho. Janu, znáte se? No. Ona byla taky na ulici a byla vlastně před 6 lety rok na ulici a dostala se z ulice. Taky byla na ulici. Já. Tak to má dobře. No, jak? Řekni to, jak? Normálně začala jsem chodit do práce, ty jo. No, tak to je jasný. To se nedělím, že si to nahráváš, ty vole. Víď? To je joke. Jdeš teda pro vajnost aspoň, když jsem to dám vzal. Já jsem to chtěl říct Meissnerovi, plus samozřejmě psychoženě. Hodně stejně dlužíš 130 korun. Dluží? Dluží, jo. Ale kde? Nevíc podniků. Černá zabora teď tam je na tom... No. Tam ale tam... Tam vlastně teď ten Filip, já nevím, ho znáte, on taky byl na ulici, mlaďák. No, tam je Černý zábor je víc podniků. Tam je hodně podniků. A oni tě hnedka ubytujou harmony zadarmo, každý úterý dostaneš 1000 korun zálohu a pak 15. myslím nebo kolikátou výplatu. Ale nemusíš jít splatit na ubytovně, okamžitě tě ubytujou. Jina Kotejnery. To je Marius Pedersen. Ne, Marius Pedersen. Tam to je víc těch firem. Tam to je víc těch firem, ale tamhle tam se většinou najde práce. Když člověk jako chce. To je pravda. Takhle čau. Čau. Čau, čau, jebej. Jo, jebej, klasicky, jebej. To jsou borci. Tak vám dám moc, co on ti dluží, 330? 130, no. Jo. Třeba furt kupoval vajne. Vajne? No, ale normálně my jsme tam stavovali, pod mostem není, takže... Ty já, zas... já jsem věděl, že seš pryč, že seš na těch pyramidách. Jo, viděl jsi to? No, viděl. Ty jsi viděl video nějaký? Já jsem na to koukal. Já jsem tam prolejzal takový ty opuštěný budovy. Koukal jsem jo. Na to, nebo já no. Na to koukal. Vítě tam mám přáteli. No, to bylo trošku o život, ale ty budovy, hele tam. Jo, jo. Já jsem koukal. Čtyřikrát mě tam chytli hlídači a víš co, tam to je trošku... Na každý video to jako no. Koukám. Já ne, nemokneš. Ty jo, tak to tě chválím, výborně. Tak můžeš třeba pozdravit tvý fanoušky, protože oni furt obdivujou a nechápou. Tady, doleva. Jak můžeš udělat v tolika letech tu pro vás? Jak to je možné? To je leta cvičení, ti říkám. Takže ty dělal nějaký bojový sporty? Ne, já jsem chytal. Jo, jako házenou nebo fotbal? Ne, hokej. Jo, takhle! Ty jo, to je fakt neuvěřitelné. A ty takhle zůstane na vždycky, už ty roznožky dokážeš. Golman, ano. Hele, nějak se protahuješ, nebo to máš už takhle fakt, jakoby normálně? Já to už normálně udělám, ne. Jo?
bez rozsvičování ze zemi. Takže bys to třeba zvládnul i... Počkej, tak budeme schválně tam, tady prší, počkej. Zvládnu, pokaž. Počkej, hele, ono začíná pršet. Bez rozsvičování. A počkej, no tam ještě, vy jste dva. No tak dva. Já jsem tam měl ještě pro Meissnera jedno. Hele, pojď tam do toho podchůdku jenom třeba. Jestli mi ukážeš ještě roznožku schválně. Co? To udělám po každý. Ale fakt jako, aby se něco nestalo. Bych tě neměla na svědomí. Protože hele, pak lidi nechápou, jak to prostě můžeš udělat. Tobě je 60? 62. Tak počkej, a tady je docela špína. A nebo tady na tom nahoře? Ne. No tady na to, nahoru, pojď takhle nahoru. Pojď takhle, tam to čistý, ale tady špína, pojď. Já mám špínu. Jo, takže lidi, sledujte. Vandam. To je neuvěřitelný. To je normálně fakt neuvěřitelný. Hele, ty se nějak protahuješ, nebo už se neprotahuješ? Můžu podat trochu. Hele, ty jsi chytal, tak jsi třeba byl nějaký stabilizé nebo v něčem? Ne, jenom za školy. Jo? Tak jsem musel skončit. Jo, proč? Něco... No, tak já už jsem pak nechtěl chytat. Ne? Jo, ale musel jsi zavutit. Hele, teď prší jak blázen, tak chceš, abych ti doprovodil pod deštníkem? Ne. To? Přeběhneš to? No, lidi, jak se rozpršilo. Dobrý, hele, díky za ukázku a já se zase stavím. Když tak pojďme takhle kousíček. To je počasí, přejmuku, bylo tak krásně. Hele, tak čau. A jebej! Jebej! Co? Hele, pojď, já tě také doprovodím, pojď, hele, mají mokneme. Neuvěřitelný, ne, to je neuvěřitelný, podrž to. Počkej, já tě normálně, hele, to už jsou ty pany, co to je za obrovský, padá něco. Hele, tak to pak zbál, hoď jen dozadu, jo? Já rychle běžím, lidi. Běžím, protože padá nevím co všechno, dozadu do kine. No a uděláme teď tady nějaký trošičku takový závěros. Tady to, no mě to jenom hoď, v pohodě. No, nějak se s tím nezabývej, hele, pojď, nemokneš. To je lidi, sledujte, moje se rozpršilo úplně nevzitelným způsobem. To jo. Hele, uděláme teď takový nějaký závěros, nevím teda, Meissner zde bude v tomhletom dešti. Tam jsou ty lavičky, takže on zase může být kdekoliv. Každopádně, no máš nápad, kde bychom ho ještě našli? Ne. Ta cihelna, říkám, ale... Hele, uděláme teď nějaký takový závěros, stavíme se třeba zase, můžeme třeba i zítra. Meissner nám neuteče, každopádně dědeček Hříbeček tam zase byl někde, já nevím, kde říkal. Jestli u toho Bajkalu. Takže asi ho tam vyhodil, nebo já nevím. Já jsem to teď, ani teď nevím, co oni říkali. Vyhodil nebo nevyhodil? Meissner to tam má je... okupuje, jsem to řekl správně. Jinak teda psychožena docela jako čuměla, že je možnost jít do práce. A dostat se z ulice lidi, fakt je to možný. A psychoženě to malinko nešlo na rozum, kdy, myslíš, že i psychožena by měla šanci v tomto věku se dostat? Já si myslím, že jo. Proč ne? Jinak už to je přes toho pršet, takže zkusíme ještě se podívat naposled k těm Vietnamcům, jestli nejdeme Meissnerosa, aby se k tomu vyjádřil. Asi jo. Takže tak uvidíte klasicky. Takže lidi jsme na cíleně tady u Vietnamce, uvidíme, jestli tam bude Meissneros. Každopádně jsme se ještě s Janou bavili o likvidátorovi, protože toho asi znal nejvíc no, ze všech. A máme ve středu, pokud teda v pondělí maminka likvidátora zjistí, že je ve vazbě, za ním jet do Hradce, takže určitě budu rád, když pojedeš s náma. Jo, určitě ráda. A samozřejmě vám to natočíme, protože likvidátor jdeme. Byl, jak jsem to řekl ve všech videí, nejupřímnější a... Hele, tam si myslím, že by mohla být reálná šance, pokud se dostane z toho kriminálu živ a zdrav, že teoreticky by bylo s ním asi možný nebo nejlepší spolupracovat, a protože tam je ta motivace, nebude pít, že jo, jakou dobu, má maminku a tak hodnou mámu. Ona mu říká normálně, ona mu neříká likvidátorku, ona mu říká Jaroušku, ale normálně ho líbe, jak kdyby byl pětiletý. Tak počkej, tady nebudu natáčet nějaký lidi. Zdar! Čus Aleši. Čau. Známe se. Přišel jsi se mnou reklamu. Polbečku. Na autobus. Chceš něco pozdravit někoho do videa? A jo? Už tě poznávám. No. A to už je kolik? 2 roky? 2015 to bylo. No. No, ty jsi tam byla vtipná, ale. Ono se to nezdá. Hele, Meissner tady není? Dneska tady nebyl. Je u topiče. Já spolu tam víno. Co to je topič? To je tam za Randěsem. Jako do bytu někam šel? Ne. Nebo já tě nevedu, já to beru na sebe. No. Tam je na louci, už tam má takovou chatku. Tady vzadu? Počkej, tam jsou takové zahrádky, myslíš? Tam je cedule zahradnictví.
doprava. No, no. Jo. A tam je jedna první chatka, ta má na střeše samý lino a takový. No. Tak za ní na té louce, za tou chatkou. Tam je, jo? No. Dobrý, takže jo, díky, my se podívat. No. Hele, to tě neberu. Hele, čau, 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 čau. Dnes jsme byli na Paloučku, je tam psychožená Van Damme. No. Klasicky. To máš možná lepší autem, ne? Jo, teď já to autem. Jo. Jenom, hele, tak zatím zdár, zdár. Jo, jasný, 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 já vím. Dobrý, takže jdeme po stopa Meissnerosa. Ale ten člověk se taky už pohybuje všude, koukám. Meissneros. Ale takže za chvilku víte, klasický Dallas. Takže lidi, uvidíme, jestli jsme správně. Já teda mám tip, protože jak jsem Meissnera scháněl, po té aférce, jak bylo odejít z bytu, tak vlastně tady v té chatičce bylo takový podobné. Já jsem si už myslel, že to je Meissneros. Byl jsem tady vlastně s tou Bárou. A ta chatička má být. Hele, to je vyšlapaný. Jinak nám přestalo lidi pršet. Ale co říkal, že na louce má být nějaká chatička? To teda nevím kde. Hele, jinak ta kuňka, super. Jasně, no. Čili lidi, vidíte to vzadu? Musíte vidět. To je dobrý, no. Když to vyzumoval, bohužel, tam ta kuňka, jak je osvícená sluncem. No, takže uvidíme. Meissner? Čau, Meissneros. Hele, prosím tě, jdu jenom na pokec, vzal jsem ti nějaký víno, jestli chceš. Meissnere, chceš čus? Chceš víno? Cože? Chceš vajnos? Víno. Já jsem ten. Kdo? Kamarádovi jsem přinesl víno. Víš? Jsem přijel z dovolený, tak jsem mu přijel víno, aby měl. A máš pro mě cigarety? Janu, máš cigo? Nemám. Autě máš cigo? Nemám. Pojď, jdeš si pro víno aspoň do auta. Pojď, já jsem tady vteřinku. Pojď za rohem, pojď. Staneš? Pojď, ne, boxer ne, ne, nechoď na mě s boxerem. Zvládneš to Meissneros? Chceš pomoct? Neboj se, já jsem tě scháněl pod mostem, tam nejseš, psychožena říkala, že jsi taky někde pryč, u Josefa. Ale. No. Čau. Čau, my se známe. Ano, já jsem dostala v Rudivý. Jak se zdravím, jsi. Aha. Nevíš. Jo, aha, tak jo, ahoj. Znáši, znáši? Znáš, ne, ale já bych se sešel se zamit. Ale ona byla taky na ulici, ale dostala se z ulice. A já jsem teď přemýšlel, jak to uděláme s tím bytem. Uděláme za zbyt? Policajti říkali, že prý půjdeš do bytu v listopadu. Já jdu, ale na škroup. A já myslím, že jdeš se mnou do bytu, že to říkali policajti, že jdeš zpátky do Bodanče, mě říkali. Jo, do Bodanče, ale to je penzion škroup. Aha, tak já myslím, že jsi se mnou do bytu, pojď si pro víno. Ne, tak to jsem nepochopil. Je, jako, já... Já tě musím zdržovat, no. A dobrý. Co tady, dobrý, tady je pohoda? Jsou kámoši tady? Jo, jsou tady kámoši, ale... Čau. Já jsem to... No. Ale sněhurko... Nespadni hlavně, tady jde se od bláta. Ale to je jedno. My jsme se normálně vydali, my jsme už byli všude a nemusíme tě najít. Já měl plnou tašku vajnosu, cíga a už jsme se vydali ze všeho. Protože jsi nebyl pod mostem, nebyl jsi na Paloučku, psychožena, Van Damme. Vím o tobě. Já jsem mluvil... No. A šel na papír. A... Bruce Lee? Bruce Lee. No, to jsem taky našel. Taky jsem našel Bruce Lee. Já jsem s ním mluvil, nebo. Jo, to jsem našel. Jo. Je to asi 2 nebo 3 dny. On je tam vzadu s tím Tesim. Jo. No. A on je taky říkal, jak jsi to říkal ty. No. Že Montyho bych si tam měl vzít na postele. Ne, to mě byl jenom návrh, to záleží na vás, jak se dohodnete. Ale on je sám upozornil no. Na jednu špatnou věc. Aha, povídej. Jo, že je zaprašený. Jo? Jo. Že... To znamená jako co, vši nebo? Jo, že máš živý a... Že jako... To byste měli chytli všichni, no. To byste chytli všichni. Ale to bych ti ani neprodal ruku. Víš, že taky předtím se musel nechat ostříhat, to by bylo v prdeli, no. Tyjo, kolik tady máme? Už tady máme snad jenom poslední víno? Já jsem se normálně ze všeho vydal. Meissnere, chápeš to? Já mám poslední víno. To jsem udělal chybu. Poslední víno a mám tady energetiáky. To nepiješ energetiák, ne? Energetický nápoj. Cože? Energetický nápoj nepiješ. A co to je? Je v tom rum? Budeš takový jako grizzly. Piješ to, nepiješ to. A jo. Co? Já dám, chceš taky Janí si dát jeden? Já dám ještě Janí jeden. Jaký chceš? Janíčko, ale já se musím představit.
Miroslav. Jo, Jana. Hele, ona byla, jak mě znáš, ona byla právě s likvidátorem, zná i Monťáky, ona byla na ulici před 5 lety, ale dostala se z ulice. Před 7 už. Před 7. Dostala se a chodí do práce. Co si o tom myslíš? No ne, počkej, ale jestli před 7, já bych tě musel znát. Já jsem 21 teď. Ale vy jste se nepotkali nikde? Já tě znám, to jsem nebyl pokusky s boxerem. Jo? Jo, tak já tě znám, já určitě. Ty mě, ale já si tě nepamatuju. A byla takhle stejně vypadala z Mizážově? Ne, musela vypadat jinak. Já jsem měla další vlasy. No, jo, byla i... Tak ty už víš, Majzner, ne? Jo. Tak koukám, ty dneska máš dobrou náladu, ty jsi úplně vysmátej. Nový boty! Ty jsi to vzal? Ale vynikající. Nový džíny. Novou bundu, Majsnere, já tě nepoznávám, ty vole, jsi úplně celý novej. Jak ne, je to možný? Ale ne, protože teď, no. Můžu do toho mluvit? Pojď, to je normálně na tebe, teď jsi tady v hlavním vysílacím čase. Pojď. Jo, já jsem teď mě tam pustil ten, já nevím. Já, to chatky? Ne. Jo, pojdej. Ale on jsem... Řekni mu to. Marku. No. Jsem s ním, jak jsi tam říkal, já jsem hodně pustil to video, no. jak s ním urážel. Já? A jaký video? Jo, pustil mě z toho Bodanče a tohle, že se Mrtka, že se mu nemůžeš natáčet, jo, a tohle, a on mě tam pustil. Ale Mrtka jsem neříkal, ale možná jsem říkal, jak se na to vystral na tu práci. Ne, ale on mě poštěl, tyjo, já se zase pomotu. Ale jo, jako zbytu něco, co jsme to natáčeli? Jo, já si... Jako viděl ty všechny videa, co jsme byli natáčeli? Jo, ne, ale on mě ještě pustil no. Tohle, jak jsi tam pustil to, že Naďa s ním nechce mít společného. No, to má říkala Naďa, to já jsem to říkal taky. Naďa s ním jsem volal, je to asi dva dny a to říkala taky. Že s tomu nechce, nepadej, nechce mít společného. Ale jinak zase Naďa teď je už na Dukle, takže zase nevím. Já vím to. Ty všechno víš. Dobrý, ha, takže jdeme, my jedeme, já musím hodit domů a máš se, kde tě teda teď najdu? Máš tady stanoviště nebo jsi pod mostem? Pod mostem, mám tam 3 postele. Já vím, teď jsi tady jenom jako na návštěvě? Teď jsem tady na návštěvě a pod mostem jsem všechny vyházel. Já vím, jo, a co si ten Zíbiček, už tam nebude? Nebude. On prý tam nějak zval mě, říkala psychožena. Ne, je to debil, protože on má psychopatický stavy. Jo, jaký? Jo, zve v noci. Protože je hluchý, asi proto, ne? No to já nevím. No a dělá jako krava, to říká psychožena. No a ta mě taky nastrala a jsem říkal, tak ale já jsem tam ty postele dotáhl. A to se jí může zeptat, že já jo, teď mu to říkala. Aby se tam každý mohl hlenout. No jasný. Ale za takových podmínek tam nebudu. To radši budu u Stalingradu, jo. Ale co bys tam majster za tu jednu vybíral nějaký to, třeba Vajnosy, že za přespání Vajnos? No, takže lidi, pokud máte zájem, tak za Vajnos a co, cigarety aspoň, ne? Jo. Můžete tam máš cigaretu. Nemáš ho poslat ani? Nemám. Nás jsme vybrali, Majsnere. Ale vím, kde seš, takže já se přijedu. Buď to seš tady, anebo seš pod mostem, anebo seš Palouček, 3 místa. Ne. Ještě něco jiného? Pod Stanem? Pod mostem. Nebo pod mostem. No. Tam budu ležet a nebo jsem u Vietnamce. Jo, další Vietnamce tam taky nebyl, takže já už vím všechny stanoviště. Jo. Dobrý, hele, tak Majsnere, my jedem. Jo, a děkuju ti. Jo. Jo, my se nemůžeme vždycky shodnout. Hele, no. Dejte mi 21 korun. Počkej, a na co chceš 21 korun? Já vám to řeknu hned. Mám tam nebo peněženku? No. Proč chci přesně 21? To mě zajímá. To se ještě nikdy neřekl 21. Počkej, já se podívám. A můžete mi dát i víc. Jo, ale počkej, jsi 21. Majsner, už zase jako ty jsi 21. Jo, dobrý, 21. Já to říkám. Ale mám 22. Dobrý. 22, máš korunu zpátky? Jo. Dej nám korunu zpátky, já mu to nejde. Tak a nechce to k tobě, takže nemůžeš, jo nic. Hele, chytnu 100. A kde je ta dvojka? Ještě ti spadla dvojka, Majsner. Ty jsi 21, kde je ta dvojka? Tady je zápletka 2 koruny. Jedno. Ale může 21? Už tady máš. Ty jsi tak krásná, že si vás fakt vážím, ale teď je nevýhoda, jo. Já jsem to řekl, ale dvousmyslně. 21 a 21, a on to nepochopil. Ne, na co to chtěla 21? To je... Cikáce 21, ženská roztání stehna a chlupy na stranu, a co ti tam líp dostanu.
To je taková básnička. Hele. No a teď hoď ty něco. Teď jsem lepší já, tak pojď ty hoď něco. Dobře. Hoď nějaký for. Já jsem to řekl. Chci 21, no. Ale mluví množným číslem. Co to znamená? Množní číslo, to, že Oliver Butyová... 2x21! 2x21! Já to jsi neřekl. Ne, já jsem řekl, ale ty jsi to nepochopil, víš? No, tak máš už jenom jednu, já jsem to nepochopil. No, a tak... máš ode mě víno, to je taky tak stejná cena. No, ještě jednu, 21. To počkej, máš snad, já fakt nevím, jestli mám. Ale počkej, a co za 21, tak řekni aspoň vtip. Řekni vtip za 21 korun. Vtip, řekni nějaký vtip. Vtip. Já teď vás chci nasrat. Protože každý jste říkali, že bere je piča. Já vám řeknu jednu věc. Není. Je to člověk, který mě furt drží nad nohou. A na nohou a i nad vodou. Hej, uvědomte si to, že nebej takového člověka, tak už jsem, víte, kde, jak jsme to natáčeli v krematoriu. Už tam hlídám lakev. Majstere, díky. Ty jsi mě normálně ocenil snad po prvém životě takhle úplně luxusním způsobem. Máš to tady jak chtěl. Jo. Tak to. Dobrý, hele, budeme v kontaktu, majsteros, jo? Ale počkej, ale teď mě řekni... Neříkej ještě 3x21. Já už spadnu, ne, vole, už ne. Už nechme. Ne? No, ale já mám takovou žízení, že nemám s kým spát. A proč holku odváží pryč? Tak já nevím, ani to je nabídka. Já tady mám nějakou deku. A má si kam lehnout? Má. Ale vy tam máte jednu kočku? 3 postele. Ne, tam už není nikdo. Já jsem už tam byl, tady tam je kočka. Jo, tady v té chatičce kočka. Tu ne. No, ne, tu si dáme k jedlu, vole. Jak to byl nejlepší člověk asi na závěr, majstere, co jsi mohl vystřelit. Hele, my jedeme, jo? Ne, hele, prosím tě, Stěhorko. S ním moc nekamaret. A on to je dobrý člověk, ale hele, můžeme být spolu na dvoru. Cože? Já jsem myslel původně, že s Majsnerosem půjdu k moři, teď si nedělám prdel, jak jsi byl v tom bytě a bohužel se nám to nepovedlo. To mohlo být fakt prdel, ne? Umíš si to představit? Jo. Psychopat Majsner u moře a božrali bychom se tam, dělali bychom na brikule, chceli bychom do bazénu a tak dále. Já mám problém, ještě no. Řeknu jednu věc, jo. A to ať si poslouchají ty měšťáci. Ježišmarja, nemusím já střihy, no. Tak opatrně. Já jsem. Počural auto. To musíš to u nemocnice na jiný? Ne. A těch lidí, který jsi řekl, jo? Ale to jsi dělal dobře, ty. Jsi počural auto, nebudeme tady říkat komu, já už asi vím. A jak hodně? Moč. A dostal za to něco? Co? Nebo to neviděli? Ne. Na tajnečku? Dostal jsem za to 2 krabice a jednu facku. Takže dobrá chcanda. Hele, mají se rozměrem, jo? Takže čau. Sněhurko, nemá cigaretu, víš? Bohužel, roky dozadu. Už jsme úplně vybraný. Už jsme vybraný. Vojáku, když se no. Stavíš se za mnou, víš, kde byli. Jo, jasný, už tě najdu. Já tam mám kobričky. Já jsem to viděl, normálně Jana z toho byla u vytržení. Já ti říkám všechno, na zárek jsem tam dotáhnu. Všechno, ale... Chválím tě. A máš tam normálně uslanou postel. Jak je to, majstere, možný, že máš uslanou peřinu? Můžeš to vysvětlit? Máš tam i pyžamo, máš tam všechno. Jak je to možný? Co? To mě vysvětli. No, to mě vysvětli na závěr. To chci vědět. Čau. Hej, tebe si vážím. A řekni tohle člověk, kterého si vážím. A jestli na mě budete psát nějaké pičoviny, že pan Bejr je piča, tak já vám řeknu, že vy jste čuráci a nevidíte si na něj. Díky. Jo. To je senát. Ale zdár. Čau, čau. Majte rost. A držte se lidi. Taky. Čau. Čau. A doufám, že Majte rost nespadne. Co? Jo, hele lidi, Majster je, ať je jaké je, tak prostě s ním je normálně fakt sranda. To můžeme říct, ne? No to jo, no. No, takže... Jo, on je na tom poli, vidíte to? Dobrý, hele, takže co na závěr? Majstera jste viděli, je teď tady v té nějaký chatce s dvouma, ta kočanda mě teda zná, kočanda. ta paní mě zná, tam toho teda neznám. No ale můžeme třeba obsadit do další takhle. Já bych to malinko mohl už nakousnout, budou hrát další epizodní takový scénce.
A nebudu teda prozrazovat úplně, čeho se to bude týkat, ale bude to taková zápletka, můžeme říct, jedný zhrzený lásky. Takže to asi tak všechno. Mějte se, děkujeme za pozornost a klasicky... Jebejte!